když mě pozvali, abych tady vyprávěl svůj příběh. Příběh kluka z pražského sídliště, kterého osud zavál do východu Českého Broumova. Tak mě to zaskočilo. Moje, moje domýšlevější já bylo rozradostněno, ale to rozumnější moje já uh, nevědělo, jestli se mě povede přepnout na další snímek. <laughs> to rozumnější moje já dostalo z pany kařilo a nevědělo, jestli vlastně budu umět, jak vidíte, tak s tím bojuju, ten příběh odvyprávět tak, aby to pro vás bylo smysluplný. Chvilku to vypadalo, že vám budu muset zaspívat, ale to bych vám nepřál. No, ten náš příběh a to pozvání přišlo proto, protože se nám v Broumově s malým občanským združením, který jsme založili před 13 lety, povedlo něco, co mnozí nazývají jakým malým, malým zázrakem. Všichni, kteří přijíždějí do Broumova, dělám, co umím. A řeknou, kdyby jsme neviděli, kdyby jsme uh, uh, neviděli ten dnešní stav, tak by jsme vlastně tu situaci, kterou vy jste zažívali před těma 13 lety, považovali, prakticky za bezvýchodnou. A to město není na hlavních trasách a řeší spoustu problémů. A pro mě ale to bylo město, který mi bylo svěřený osudem. Já jsem tam přišel před 20 lety, protože jsme s tatínkem dokázali koupit malou továrnu v Bromově, která dneska zaměstnává asi 100 lidí a která nás živí do dneška. A Taková první lekce, která mě vlastně ukázala, co jsou ty atributy, co člověk má posílit v sobě, aby dokázal třeba nějaké věci změnit, tak byla trpělivost. Já si myslím, že je potřeba být hodně trpělivý na spoustu věcí a spoustu různými způsoby. A chtěl bych o tom dneska tady s vámi hovořit. Ta první lekce z trpělivosti byla už ve firmě. Prvních pět let bylo opravdu intenzivních. Já jsem jezdil autem, scháněl zakázky a ta firma vyrostla. A aby mohla dál růst, tak bylo potřeba instalovat management. Vyrostla. Takže jsem ho instaloval a nějak jsem intuitivně chápal, že. Ti kolegové nebudou hned stejně výkonní jako já, nebudou ve stejném tempu. Budou potřebovat čas, budou potřebovat prostor, aby mohli nadělat nějaké chyby, kterými se můžou něco naučit. A v tomhle čase to moje rozhodnutí bylo povod stoupit, nechat tu firmu, aby prostě aby se vyvíjela svým životem, aby ti kolegové dostali čas na to se naučit ty věci správně a hrozně z toho vlastně dneska těžíme, protože já se kromě firmy můžu zabývat i věcmi jinými, o kterých budu mluvit hned v zápětí. V té době, když jsem po odstoupil, tak jsem najednou měl víc času a konečně jsem se rozlídnul, kde to vlastně jsem a objevil jsem krásný region Atržpařsko-teplických skalní města, Broumovské stěny, Ostaž, barokní krajinu Broumovské kotliny, kde je rozeseto mnoho barokních kostelíků, s centrem v historickém městě Broumově, kde v té době byl stichlý Broumovský klášter. Ta moje vize, kterou já jsem viděl, těch spousta příležitostí, ty ohromný potenciály, které kolem nás jsou, to místo, kde spousta z vás bude s náma rádo bydlet, a možná bude chodit do svých virtuálních kanceláří nebo jednacích místností, ale v tom fyzickém světě bude žít v klidu se spoustou fajn lidí a bude zažívat krásný kulturní vyžití. A to pro mě byl Broumov. V ohromném rozporu s tím, ale byla atmosféra toho místa. Ne všichni, ale spousta lidí jako by ztrácelo naději v budoucnost Venkova nebo v budoucnost malého městečka v pohraničí. A a ta změna nejde udělat rychle. Nemůžete střihnout a všechno změnit najednou. Jediná cesta, která podle mě dává smysl a která nakonec se ukazuje jakože přináší ovoce, je klidná cesta každodenní práce, jednoho malého kroku za druhým, který děláte co nejpoctivěji. A tak jsme v klášteře začali v těch oprýskaných kulisách, tak jak byl, realizovat první programy zvali jsme hudebníky na koncerty, pořádali jsme setkání lidí, koncerty a to všechno jakoby přineslo tomu objektu, tomu stichlému klášteru nový smysl. A musím vám říct, že přestože jsme se na to nepřipravovali, nebyl to náš cíl, tak vlastně ten smysl přinesl možnost ten objekt rekonstruovat. Prostě přišli lidé, kteří rozhodovali o přidělování různých dotací a říkali, hele, tady je program na oživování národních kulturních památek, dokonce vzorové oživování. Nechcete to zkusit? No a protože jedna věc, kterou mě táta učil, že štěstí může být, ale přeje připraveným, tak my jsme sice neplánovali rekonstrukci, ale pro bono pro nás pracovali architekti a my jsme měli nějaký projekty už v šuplíkách a věděli jsme, co by jsme dělali, kdyby. Tak jsme to vytahli a ono se to vlastně povedlo. Klášter se opravil, a pro nás přišlo velký vzrušení. Já jsem čekal, že budeme šťastný, že budeme nadšený, že to bude vypadat, že prostě jsme udělali, co jsme měli a že teď už bude všechno jenom dobrý. Ale opak byl pravdou. My jsme se dostali vlastně pod velký tlak a já si myslím, že to bylo proto, protože spousta lidí, který do té doby to oživení nevidělo, tu, tu práci vlastně jakoby neviděli, ono se to měnilo pomalu a jakoby neviditelně, tak tu fasádu toho baráku zaregistrovali a přišli za náma a říkali, to je skvělá práce, vy jste opravdu skvělí, perfektní. A kdy to bude celý hotový? Kdy to bude celý hotový? Jako ještě pod na čele, protože opravdu to bylo spoustu práce. A my jsme jakoby dostávali zvnějšku úkol, který se zdál nad naše síly. Nějaký definitivní řešení, kdy to bude celý hotový. Ten tlak byl veliký a já musím říct, že nepříjemný. Já si dovolím takovou malou odbočku. Mně se posledních pár let povedlo každý každý rok si v létě najít týden času na to, kdy se sám vydám putovat po České republice stoprocentně offline. Ubytování si hledám až na tom místě, kam dojdu. A je to velká radost. Nedějte si žádnou představu, že vymyslíte, jak funguje svět, na to nemáte čas, protože ta fyzická námaha vám nedovolí tolik přemýšlet. Ale přece jenom se o sobě můžete něco dozvědět. A to, co já jsem se o sobě dozvěděl, je, že jsem pravděpodobně docela umanutej. Někdo tomu říká cíle vědomost. A když se ráno podívám do mapy a řeknu si, tak tady bych chtěl dojít na to místo, to, to je pěkný místo, a přes den zabloudím, nebo nenajdu hospodu a mám hlad, nebo naopak vidím krásnou odbočku, která vypadá líp, než ta cesta, po který mám jít, já ten cíl nedostanu, nedokážu dostat z hlavy. Prostě za ním jdu a v, ve většině případů, možná v každém případě do toho cíle nakonec dojdu. A tak si dávám strašnej bacha, jaký cíly si určuju, protože když si dáte moc velký cíl, nebo a který by znamenal moc rychlou cestu, tak vás to může uhnat a vlastně nakonec z toho nebude vůbec nic. A když se vrátím k tomu slavnostnímu otevření, tak my jsme dostali nakládáno takový cíl, který nám byl vnucován. Ně, dodělejte to. A na tu otázku na tiskové konferenci po tom slavnostním otevření naštěstí jsem nemusel odpovídat já, ale odpovídal náš pan Převor, který opřen o moudrost Benediktínů a jejich staletí fungování řekl, co byste si mysleli, že řekl? Řekl, to nebude hotové nikdy. To je tak velký dům, že když na jedné straně skončíte, tak na druhé můžete začít zase. Tady budou stavební dělníci vždycky. A já si to přikládám i do té práce ve veřejném prostoru. Když chcete měnit svět, tak vlastně nemůžete být nikdy hotový. A když si tohle uvědomíte, tak vás to sklidní. Protože nějaké drobné prohry, to, že se vám něco nepovede za týden, ale třeba až za rok nebo dokonce za pět let, vás nemůže vůbec rozhodit. Ta otázka na to, co dál byla zodpovězená. Dál dělat to, co jsme dělali do té doby. Malý krůčky, klidná cesta, vysvětlovat, nabízet. Já mám takový krásný příklad uh, našeho Art Café. Uh, Art Café byla vlastně odpověď na poptávku pár lidí potom mít v Bromově, v tom malém městečku v pohraničí živý jazz. A protože jsem si myslel, že to děláme pro nás, pro lidi, kteří tam žijí a tak jsme řekli, uděláme pět koncertů ve středu. A bylo to bezvadný, protože spousta říká, ty jsi se zbláznil ve středu. Ve středu tady nikdo nebude chodit na koncert. To udělí o víkendu, to se aspoň pár lidí jako vrací. To, nemů to nemůže fungovat. No jenže já jsem umanute, jak už víte, tak jsem říkal, zkusíme to. Udělali jsme pět koncertů a přišlo 40 lidí. Za celý rok. <rý> jsem no tak, ty hlasy se ozvaly znova a říkali, zrušíme to, to nemá cenu, ty tady jako nabízíš něco a prostě uh, není zájem. Nebo to přesuneme na ten víkend. A já jsem říkal, ne, počkejte. Jedním z, jedním z pravidel kvalitní diskuse je trpělivost. Trpělivost vysvětlovat a chápat, že pochopení toho argumentu může trvat nějakou dobu. A práce ve veřejném prostoru je vlastně diskuze s veřejností a ta někdy prostě trvá hodně dlouho. A jsem strašně šťastný, že můžu říct, že se to vlastně povedlo. Po pěti letech nebo šesti letos Art Café mělo 24 uh, akcí, koncerty, různé žánry, divadla malých forem, autorská čtení, kabaret. Teďko v týdnu ve středu byl koncert, protože se nám už daří zvát i známější jména, přišlo 250 lidí na jazz v Broumově, Ve středu. Ty moje vize někomu připadají bláznivý. Klášter jako Evropské centrum kultury. No jo, ono už bylo. Jím a může být zase. Nebo Broumov jako místo, které je dobré pro život v tom dnešním světě. Tak, jak jsem o tom mluvil na začátku. Spousta lidí. Uh, si to neumí představit a někteří možná ještě z Broumovska odejdou, ale já věřím, že mnozí jiní přijdou a nebo ti, kteří odešli, se zase vrátí. Moje vize toho regionu je opravdu velmi pozitivní a já se na ní ohromně těším. Navíc mi ta práce, ve které nehodlám ustat, umožňuje potkávat skvělé lidi, jako třeba Lorence Freemana, to je benediktínský mnich z Londýna, který je hybatelem Světové organizace pro křesťanskou meditaci. On mě naučil, že meditovat je docela dobrý nástroj pro někoho, a jak se učit té trpělivosti, protože když meditujete pravidelně, třeba 30 minut denně, nebo děláte nějakou jinou věc a těch 30 minut na nic jiného nemyslíte, tak jenom to zjištění, že svět se bez vás těch 30 minut obejde, je vlastně docela osvobozující. A věřte mi, že to je velká radost. Tedy, chcete-li něco dosáhnout ve veřejném prostoru, chcete provést nějakou změnu, musíte být ohromně trpěliví. Musíte chápat, že ne všichni vám budou rozumět hned. Spolupráce je velmi náročná disciplína, vyžaduje komunikaci, diskusy a ta, jak už jsme si řekli, potřebuje trpělivost. A já bych se chtěl přimluvit za to, abyste vy všichni, když budete splašení dobou rychlou, která je kolem vás, si vzpomněli na to, že někdy je možný, je, někdy je možný zpomalit. A přesto dosáhnout docela dobrých, aspoň podle mého názoru, výsledků. Někdy to prostě trvá jenom o trošku díl a každý z nás, ona ta lidská přirozenost, co si budeme povídat, se nevyvíjí tak rychle jako ten svět kulis kolem nás. A musíme být trpěliví, aby jsme se s ní dokáželi, dokázali zžít. O tom tady už moc řečníků mluvilo přede mnou. Tedy... Budete-li se tak chovat, aspoň podle mého názoru, potom můžete třeba opravit kus kláštera a zaplnit ho lidmi. Děkuji.